Ahoj, děti! Strana čtyři je zakončena třetím cvičením, což jsou slovní úlohy. A ty vy zvládáte. Takže prosím, samostatně první slovní úlohu, ukážeme si řešení, potom uděláme druhou slovní úlohu a znovu si ukážeme řešení. Takže přerušte video a dejte se do práce. Děkuji. Slibované řešení. Tak nejdříve jste si přečetli zadání celého cvičení a potom zadání slovní úlohy. Zadání cvičení. Přečti znázorní a úlohy vyřeš. Zadání slovní úlohy. Na stole je pět hrníčků s čajem. Každý z nich ochutíme dvěma kousky citrónu kolik kousků citrónu potřebujeme celkem, tak jste dávali takhle do pěti hrníčků a to už pracujeme na zápisu. Tak, pět hrníčků, informaci jste získali tady. Tady je pět hrníčků, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Kousků v jednom hrníčku dva, Ochutíme dvěma kousky, takže dvě plus, dvě plus dvě plus dvě plus dvě plus dvě. No ale s tím jste se nepsali, vy jste napsali výpočet. 5 krát dvě rovná se deset. Měli jste a máte potrženou otázku, kolik kousků citronu potřebujeme celkem. Celkem potřebujeme 10 kousků citronu. No a tady... To celkem dali pryč, protože to není potřeba úplně. Ono by se nám to, když to budeme psát psacím samozřejmě, tak by se nám to tam nemuselo vejít. Takže potřebujeme 10 kousků citrónu. Máte? Výborně. Děkuji. Tak to byla první slovní úloha. No a druhá slovní úloha. Zase si přerušte video a vypočítejte. Prosím. Děkuji, tak stejně jako předtím. Tak zadání slovní úlohy tentokrát je zde. Na stole jsou připraveny tři talíře. Na každý talíř dáme dva kopečky rýže. Kolik kopečků rýže potřebujeme celkem? Otázka potržena, že ano? Výborně. Takže počet talířů. Informace zde. 1, 2, 3 zapsáno. Kopečku na jednom talíři. Informace zde. Ano, dvě plus dvě plus dvě. No ale vypíšete příklad na násobení, kolik 3 x 2 rovná se 6 a tím jste odpověděli na otázku, kolik kopečků rýže potřebujeme celkem. Celkem potřebujeme 6 kopečků rýže. A vy jste to zkrátili? Možná, že ne, ale zde je napsáno: Potřebujeme 6 kopečků rýže. Máte? Výborně. Takže fajn, zvládli jsme i tuto slovní úlohu.